Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde si dneska zase po roce rozebereme didaktický test. Uh, jako obvykle úvodní informace, uh, nemám to na 100% správně, stalo se za ty 4 roky, myslím, dvakrát, že jsem udělal chybu, možná udělám chybu i tady, ale můžete očekávat, že tak 97% odpovědí budou mít správně. Uh, dále... Dostal jsem to od kamaráda učitele, tady ty kopie toho testu a je to evidentně od nějakého studenta a dělal tam chyby. Už jsem si ten test prošel, přečet jsem si aspoň ty výchozí texty, abych si to nemusel číst tady na záznamu a hrabat se v tom. Takže jsem si ty texty přečet, zapamatoval a asi můžeme řešit, není co dalšího ještě uvádět. Takže první výchozí úloha nebo výchozí text je o termínu Boomer a o generačních sporech. A jaké tady máme otázky? Pokusím se, aby můj obrázek to nezakrýval ten test a jinak tady nalevo vždycky budu mít otevřený ten výchozí text, abych nemusel scrollovat tam a zpátky. Ale budu to řešit tady napravo. <laughs> Možná to máte zrcadlově, nevím. Takže máme rozhodnout o každém tvrzení, jestli vyplývá z textu. Takže jedna na rozdíl od boomerů, mladí lidé zlehčují zásadní témata, jako jsou sociální sítě klimatická změna. Ne, to je blbost. Je tady napsané, že oni si to naopak myslí o boomerech, mladí lidé. Takže ne. Mm. Uh, jako boomeři se v USA často označují lidé narození během baby boomu, který začal v druhé polovině 40. let 20. století. To je pravda, máme tady v poznámce pod čarou, že to je během poplační exploze v letech 46 až 64, takže začal ve 40. letech, ano. Uh, trojka během oslav sametové revoluce by při vstupu na národní třídu měly mít rodiny s dětmi přednost před jinými návštěvníky je kravina sama o sobě, ale nevyplývá to ani z textu. Jo, potom prosím vás někdo do komentářů vypište správné odpovědi a čtyřka skutečnost, že se každoročně dne 17. listopadu konají oslavy sametové revoluce, vyvolala v roku 2021 negativní reakce mnoha lidí, to taky si myslím, že není pravda. Tam šlo, mluvilo se o reakci jednoho člověka, které navíc a tomu člověku vadilo že to je takové kliše, jak, se ty, jak ty oslavy probíhají, že se vždycky děje to samé, a nebo že je to trapné, jak se to slaví. Tak, spíš ten článek vyvolal by negativní reakce mnoha lidí. Takže ne, ano, ne, ne. Dvojka. Vypište ze třetí části textu spojku, která je v daném kontextu synonymní se spojkou poněvač. A tady student má jelikož a má to správně. Kde to bylo? Třetí část. Jo, tady jelikož se na nich dokola opakuje ten tentýž příběh. Takže poněvadž se opakuje stejný příběh, to je správně, to je synonymum. A spojku, která je v kontextu synonymní se spojkou třeba, že... To bylo taky správně, si pamatuju, když jsem si to procházel, kde to je. Ač byla diskuze místy vyostřená, přinesla užitečné podměty. Pokud to nahradíme, že třeba, že byla diskuze vyostřená, přinesla užitečné podměty, je to tak. Takže jelikož a ač. E, trojka, které z která z následujících možností patří na vynechané místo v druhé části textu 1, tady to má opět správně student, ale za chvíli už to začne mít blbě, takže ano patří tam, existuje generační propast i v české společnosti tady vynechané místo a odpověď je samozřejmě, naše situace je ale specifická, takže takže tak ta otázka vyloženě odpovídá na ano nebo ne, není tam proč, nebo kdy se projevila a tak podobně Čtyřka, to je trojka jáčko, čtyřka, které z následujících možností obsahuje výrazy, jež jsou v textu jedna ve vztahu koreference, koreference máme vysvětlenou tady. To jsou výrazy, které odkazují k téže skutečnosti nebo ke k, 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 k stejnému fenoménu, takže zkrátka zájmeno, které odkazuje k nějakému jménu v podstatě, DX. -e. A tady to má blbě student, protože generace a ním, ne, protože tady je mývají pocit, že zástupci starší generace se k ním chovají autoritativně. To k ním odkazuje k mladým lidem, ne ke generaci. Uh, a co tady máme ještě? Bez moci ji, socialismus jej, revoluce nich. Jo, to je tohle, cečko. Protože Jde o propast mezi lidmi, kteří zažili socialismus, a těmi, kdo jej už nepamatují, tedy jej odkazuje k socialismu. Takže jej, socialismus, to je jako reference. Takže čtyřka C. Pětka, které z následujících slov je z hlediska významu užito v textu jedna chybně, student má rasismus a má to správně, protože tady je, že uh, někteří lidi tu hlášku OK Boomer považují za projev rasismu, tedy diskriminace kvůli věku. Že jo? To je ageismus, je diskriminace kvůli věku. Rasismus je diskriminace kvůli rase nebo barvě pleti, takže C je užité špatně. Takže 5C. 6, uh, který z následujících větných celků není zapsán pravopisně správně. Teďka už se nepamatuju, jak to má student, takže, ale začnu tím, co vybral on. Koupil jen malou květinu, na víc dárků už neměl peníze. Takže má to student správně, D, protože na a víc má být odděleně. Uh, tady v první větě to je správně použité. Ani korunu navíc za ty přes čas nedostaneš. Tak, takže šestka D. Uh, teďka sedmička, výchozí text. A, ah, to je tohle. Um, Omlouvám se za špatnou kopii. Uh, v 50. a 60. letech 20. století se rozvíjí, bla, bla, typ dramatu, specifickou kompozici. A, takže, a čekání na Godota, OK. Takže to má být absurdní drama a je, čekání na Godota je o, samozřejmě od Samuela Becketa. Mám to na něj rozbor na potítku, kdybyste chtěli. osmička, který z následujících větných celků je syntakticky bezchybný. Fuh. Efektivní způsoby, jak nepodlehnout vlivu dezinformace, to je blbě, Efektivní způsoby, jak nepodlehnout vlivu, je mnoho. To je taky taky byl efektivních způsobů, jak nepodlehnout vlivu? Dezinformací je mnoho. Správně, studente. Devítka. Přiřekněte k jednotlivým definicím možnost, v níž obě slova odpovídají příslušné definici. Takže jméno činitelské, jasně, víme, co jméno činitelské, odvozeno od slovesa, pojmenovává osobu na základě činnosti, kterou vykonává. Student má C, kameníkovčák, student to má blbě. Potřebujeme jména odvozená od sloves. No, hnedka první, že jo. Vůdce, ten vede, a holič, ten holí. Takže 9.1 je A. 9.2, nostel vlastností nevděčník, odvozeno od přídavného jména a pojmenovává osobu podle charakteristické vlastnosti. Student má chytrák, lakomec, chytrý, lakomý, vlastnost, chytrý, lakomý, ano. Takže Ečko má správně student, takže A, E. A trojka, jméno konatelské, například bankéři, odvozeno od podstatného jména, tedy banka v tomto případě, a pojmenovává osobu, která vykonává činnost související s významem tohoto podstatného jména. Zubař, prodavač, ne, prodavač je od slova prodávat, takže co to bude? Hmm, tlouštík je blbost, zubař, prodavač, kameník, kámen, ovčák, ovce, takže ovčák je pes, ne? ale člověk taky. C. 9.3C, takže AEC E, 9. Výchozí text 10. Fu, to je tohle. Očima jsem bloudil po svitku jednoduchými šiframi. Napište náležitý spisovný tvar slova popsaný. Takže bloudil po svitku popsaném jednoduchými šiframi. Nebudu to psát celý, protože se mi blbě píše na počítači. Tak, popsaném. Ty na jeho začátku jsem rozluštil během několika minut. Nikdy se mi totiž nestalo, že... Slove se zapomenout ve spisovném tvaru první osoby čísla jednotného, způsobu podmiňovacího, přítomného, rodučinného. Takže nikdy se mi nestalo, že... To zapomněl i zapomenul je podle mě spisovný. Ale možná kecám. Mm. Jako kdybych to psal já ten text, tak napíšu zapomněl protože si nejsem úplně jistý, jestli zapomenul je spisovný, ale myslím, že by měli uh, uznat obě. Takže nikdy se mi neslo, že bych zapomněl klíčky k řešení, ale že bych zapomenul, bych vám uznal. Nevím, jestli vám to uzná Cermat. tady ta blbost. Se řekte jednotlivé části textu tak, aby na sebe, nebo aby byla dodržovaná textová návaznost. A tady jsem koukal, jsem to kontroloval, že to má student dobře. Takže nejdřív je Ečko. Uh, Jose buendy a rozhodl takováhle věta vždycky bude první úsek. Když to nějakým jménem a slovesem, to musí být. A pak tedy máme, že ona jeho přátelé i se svými rodinami se zbalili a vyrazili do země, kterou jim nikdo nezaslíbil. Potom je C, tedy že oni, Buendia a jeho rodina a přátelé, si nestanovili žádný určitý směr a na děti z bříšky byl smutný pohled. Takže budeme hledat odkaz na děti. Potom B, Přesto však snášeli. Tady to tvrdý i vám poradí, že to odkazuje k dětem, že jo? protože jinak by to bylo měkký i, kdyby se mluvilo obecně o těch lidech. Takže děti snášeli pochod dobře, doslova to bavilo. Nakonec jednoho rána poutníci spatřili svahy hor. A potom je Ačko, který za nedlouho už z vrcholu ponořeného v mracích, které vylezly na ty hory, které spatřili. A v noci se chozému Arkádiovi zdálo o městě, zaslechl její jméno, Makondo. A poslední bude Dčko, že tedy přesvědčilo svou družinu, aby se v tom městě usadili, nebo v tom budoucím městě, že jo, které tam dopředu vybudují. Takže E, C, A, A, D, naprosto správně, pane kolego. E, 12 až 17, výchozí text, jasně, že Tučkova, kdo jiný než tučková, nejpředceněvanější spisovatelka. Takže. Rozhodněte o každém z následujících tvrzení, jestli jednoznačně vyplývá z výchozího textu, či nikoliv. Opět nebudu to číst, prostě jdu spíš na rychlost dneska než na kvalitu. Takže tady je, že Jakubka vyděsili natolik hadovi nečekané výpady a zběsilé pohyby, že začal řvát. To není pravda, protože on začal řvát tady, co někde napsané. Hmm, nic mu nebylo, úlek a potom vztek. Takže on začal řvát, protože se lekl a byl naštvaný na doru, že zabila toho hada. Takže ne. Uh, Surmena řešila aspoň jeden spor mezi Doru a Jakubkem už předtím, než byl zabit bílý had. To je pravda, protože tady je napsané, nebylo to poprvé, co řešila jejich spor. Potom Surmena předvídala, že Dora jednou zabije bílého hada, to není pravda, tam prostě není řečené, že by to někdy předvídala, ona, se to, ona to zjistí, až když přiběhne a zeptá se, co se stalo. A čtyřka, jedním z důvodů, proč Dora zabila bílého hada, byl protest proti pověrám, které ji negativně ovlivňovaly, úplná blbost, zabila toho hada, protože se prostě lekla, že se náhodou není jedovatý a nemůžu ublížit těm dětem. Takže ne, ano, ne, ne. Uh, doufám teda ta trojka, že tam není někde řečeno, že to předvídala, ale myslím, že ne. Uh, ne. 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 Nepředvídala to. Takže určitě ne, ano, ne, ne. Třináctka vypište z druhé části výchozího textu tři podstatná jména, která jsou v textu užita ve stejném pádě, jako slovo razítko v úseku lejstro s úředním razítkem. S kým čím? Instrumentál, sedmý pád. A z druhé části textu. Student, má dlaní. Uvidíme. Křik převolal, že se ten tenkrát její tvář byla, se musela kýmčím, dlaní zapřít o stěnu, takže to je správně, dlaní. Ty se to byla bílá ohádka, tak nás bože ochraňuje, se řekla, se zvolala se na koho, co na lavičku, stála před kýmčím, před ženou, takže ženou, dlaní, zastrašený surmeniným chováním, zastrašený kýmčím chováním. Takže třináctka, dlaní, ženou, chováním, nebudu to vypisovat. Čtrnáctka, které z následujících tvrzení o slově tučně vyznačeném ve výchozím textu je pravdivé tak budeme věřit studentovi. Slovo možná je v textu přídavným jménem s významem pravděpodobná. Kde je možná tady? Ano, možná, ne, to není přídavný jméno. To je částice, ne? Slovo možná je v neohebným slovem, abychom nemuseli poznávat částici. S významem asi snad. Jo, takže 14. Je A, nikoli v C. 15. Které z následujících tvrzení odpovídá výchozímu textu? Uh tady mám, myslím student pravdu, tedy Bčko, příhoda o zabití bílého hada, která se odehrála roku 1974, je vyprávěna v R-formě. <těk> Takže je tady rok 74, kdy ji přišlo razítko, ale byl to ten samý den, kdy, který si ji do paměti, protože se stalo to a to. Ono hodné, spokojený život rozdrtila její bota. <těk> <těk> Takže, a ano, je to R-forma samozřejmě. Je to sice částečně asi viděné očima Dory, je tam fokalizace, je, fokalizátor je Dora, ale vypravěč je v R-formový. Heterodiegetický. Tak, 16, které z následujících tvrzení v, o úsecích podtržených ve výchozím textu není pravdivé. Tady to měl, myslím, student blbě, takže to musím znovu přečíst. I um, jo, to máme hledat správný tvar zájmena Jenč. Pokud v úseku, který se jí vril do paměti, nahradíme jenč, bude správný. V den jenč se jí vrel do paměti, mužské životné nominativ, to je správně. Bčko, pokud v úseku, který nikdy nezapomene tvar, který nahradíme jenč, který se jí vrel do paměti a na, na, na jenč nikdy nezapomene, no to těžko. Takže B je není pravdivé, tam má být nějš. 17. Uh, které z následujících tvrzení od slovek zapsaných ve třetí části výchozího textu velkými písmeny je pravdivé. Nechuť a strach. Uh, takže hledáme, kde je expresivní. Nechuť přistupovat na všechna ta nesmyslná pravidla není expresivní, to je prostě normální slovo, i když vyjadřuje negativní věc. Uh, pravidla svazovat další sporná poměra. Teď ještě přibude strach z zabitého hada, takže ani jedno není expresivní. 17b, nikoliv c. 18. Kde je nutné doplnit čárky, aby byl výchozí text pravopisně správný? Nechtěl urazit ani Evina bratra, čárka, ani jeho ženu, a proto, tam se píše čárka a tak, a tedy a proto je s čárkou. A proto ironický komentář na adresu jejich nezvedeného dítka, raději spolko, tady nemá být proč čárka, takže 1, 2, 18b. Výchozí text k 19 až 23. Jo, ten byl nejhorší tam jsem se v tom ztrácel, jsem to musel číst dvakrát. Takže rozhodněte o každém z následujících tvrzení, zda vyplývá z výchozího textu či nikoliv. V okruhu do dva, dva, 25 km od jezera Nios zemřelo 21. srpna 86 více než 1700 lidí. To je pravda, protože... Co to tady je? Že došlo ke katastrofě, vytrskl gejzír, začal se valit mrak dusivého plynu, zabil lidí a zvířat v okruhu 25 km od Neosu. A lidí se tam toho dne udusilo přes 1700, co znamená více než 1700, takže to je pravdivé. Dvojka jezera, v nich se vyskytuje metan, představují jediný zdroj energie pro chudý region v okolí Kivu. Hej, opět tady vidíte, že to je kravina už podle prostě výraziva toho té věty, té podmínky. Samozřejmě, že to není jediný zdroj energie. A prostě je, je to tady i napsané, že uh, představuje Významný zdroj energie. Významný neznamená jediný, takže ne. Trojka, aby došlo k limnické erupci spodní vrstva, musí obsahovat CO2 a musí být více než 200 metrů, to je kravina, nic takového se tam prostě nepíše. A čtyřka, pokud věze ze řeky dojde k liminické erupci, bude ohrožen život půl milionu obyvatel Rwandy a půl milionu obyvatel koňské republiky. Naprostá kravina. Je tady napsané, že to, že to jezero leží na pomezí Rwandy a Koněské republiky, ale očividně to nebude 50 na 50, že? A to je kravina. Takže dvacítka, které z následujících tvrzení o dvou větách potržených ve výchozím textu je pravdivé? Hmm věta, je-li voda měkká, vyjadřuje podmínku. Je-li voda měkká, plyn se z ní postupně uvolňuje sám. Takže za jaké podmínky se plyn uvolňuje sám? Za podmínky, že voda je mělká, takže to je pravda. A pomocí věty, aby se předešlo dalším tragédiím, je nějaký účel. Takže aby se předešlo dalším tragédiím, takže proč za jakým účelem byla nainstalována zařízení, jenž mají zabránit. A jo, takže účelová, správně. Takže 20a, 21 která z následujících informací je předkládána jako domněnka. E, byla přírodní katastrofou, to není domněnka, to je jasný. B informace, že není zřejmé, proč se uvolnil, ne. E, informace, že menší zájem o limnickou erupci souvisí s počtem obětí. To je přesně tak, tohle je jako domněnka. Protože tady je napsané, že tato událost patrně kvůli nižšímu počtu obětí vzbudila menší zájem. Takže je to patrně, tak je to domněnka. Uh, 22. Ve které z následujících možností je uvedena dvojice slov, jež lze v kontextu výchozího textu považovat za antonyma. Hmm, tak budeme věřit studentovi, který dal zabránit umožnit... Uh, byla instalována zařízení, která mají zabránit hromadění CO2 v hlubinách, která mají umožnit hromadění. Takže to je správně. Super. 22D. 23. Uh, tvrzení číslo 1. Dominantní funkcí výchozího textu je funkce estetická. Ne, to je normálně informativní. Nebo jaká a dvojka mezi jazykové prostředky užité v výchozím textu patří termíny? No ano, liminická erupce je termín. Takže ne ano, které tvrzení bla bla, Ano, pouze tvrzení 2, přesně tak, 23 d, 24. Rozhodněte o každé zvět, jestli je zapsána pravopisně správně. Starosti o vážně nemocné rodiče mě psychicky vysílili, ne. Starosti vysílili, to I na poslední chvíli růži se jí, komu čemu dativ správně dlouhé i, podařilo koupit zlevněný lázeňský pobyt. To je správně, podle mě, tam nevidím chybu. Jestli tam je chyba, tak jsem slepý. Trojka unikátní jeskynní komplex je oblíbeným mladým cílem evropských mladých turistů. To je podle mě správně, ano. Nový historický film od francouzského morfematického šef, šef režiséra. Určitě stojí za zhlédnutí, přesně. Zhlédnout, nikoli v sehlédnout, jak všichni píšou. Takže ano, ne, ano, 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 podle mě. Tak, výchozí text, básnička nebo písnička od Krela. Jasně, tu znám dokonce. A budeš jako táta. Které z následujících tvrzení odpovídá výchozímu textu? Lirický subjekt se obrací na dítě a promluvá o jeho budoucnosti. Ano, celá ta písnička je o tom, že se obrací na dítě a promluvá o jeho budoucnosti. Budeš jako táta. E, 26. E, pomocí obrazného pojmenování dva modré květy hořce jsou zde nejspíše označovány oči uspávaného synáčka. E, spinkej synáčku, spí zauři očička svý, dva modré květy hořce. Ano, takže to je nejspíš obrazné pojmenování očí. Hádám, že hořec je nějaká kytka, že jo. To, jinak by to nedávalo smysl. 27. Na vynechané místo ve výchozím textu patří sedmislabiční verš, který se rýmuje se sedmislabičním veršem z téže sloky. Spinkáš synáčku spíš šest, nouze vyžrala spíš šest a v sklepě bydlí bída sedm. Takže potřebujeme sedm a konč, končí to na a. Takže ab je blbost, c, když noc se s ránem střídá, sedm. Takže 27c, správně. 28. Vypište z druhé části výchozího textu zájmeno, které je užito v nespisovném tvaru. L, druhá část textu zájmeno, tvá první pátá, byla budeš jako ta, to očička sví, to je ono, má být svá očička. Doufám. A, takže sví, nebudu to vypisovat. Takže, a super, moje oblíbený přiřazování autorů k popisu. Scénarista herec, písňové texty, dramata perského pražského divadla s fiktivní postavou českého genia, takže Jana Zimmermann, Hašek Svěrák, takže 29.1. E, správně kolego. Jeho výra výrazná osobnost pražského jara, poezie, drama, román o dívce navštěvující školu pro katy, takže to je Katyně Kohout, Cčko, špatně pane kolego, C, Kohout. Mančura byl v meziválečné době přece. Autor proz se složitou metaforikou, v nich je tematizována úzkost, ohrožení, druhá světová válka, zaměstnanec krematoria, takže to je spalovač mrtvol, fuchs B. Publicista, spisovatel první poloviny, povídky, román, parodická reakce na válku, prostoruchý voják, takže to je Švejk, Hašek, D, to má kolega správně. Tak, poslední výchozí text a budeme do finále. Um, takže známý italský kostel, Santurio. Takže co máme dělat? ve výchozím textu jsou čtyři slova, která jsou zapsána s pravopisnou chybou. No, tak tohle bude na další uh, vyprávění. Tady má kolega skromně a přemítání. Super, takže hledáme už jenom dvě chyby. Huh. Tady, stezka. Zama samozřejmě. Uh, a ještě jedna chyba na to. Jeez. A tady je podstěné. Tam má být tam jedno, no. Takže tak. 31. Které z následujících tvrzení nevyplývá z výchozího textu? Tak zase budeme věřit kolegovi. Přestavba původní zvonice kostela Santorio Madonna, Della Corona, byla realizována ve 20. století. Uh... No, to ale vyplývá z textu protože tady je kostel, požár, nejnější podoba je z 90. let 19. století a o, desetiletí, o několik desetiletí později byla přestavěna původní zvonice. Takže to bylo realizováno ve 20. Ve 20. století. Cáčko, italský kostel, bla, bla, bla byl postaven na příkrém úbočí hory vysoké 774 metrů. No, to bude ten problém. Protože ten kostel leží ve výšce 774 metrů na strmém úbočí hory, nikoliv na vrcholu hory. Takže tohle nevyplývá z výchozího textu. C a 32, které z následujících tvrzení o větných členek tučně vyznačených ve výchozím textu je pravdivé, takže budeme věřit studentovi. Větný člen na úbočí, to je tady, je rozvíjen dvěma větnými členy, a to strmém a hory. Str na, na jakém úbočí, uh, strmém úbočí, úbočí koho, čeho, hory, takže ano, správně 32D a máme to vyřešeno. No, nebylo to úplně lehký, podle mě, tenhle rok. Jestli jsem nějakou chybu, tak mě opravte a pak to nějak přepíšeme. A buďte někdo tak hodný a vypište správný odpověď do komentáře, my ho potom připneme. Pa, pa.